Zdravím kamarádi, vítám vás u tohoto videa a ještě k jednou videu, jak jsem ukazoval, jak vyčistit počítač od těch balastů a virů ohledně toho programu Tron, který jsme si stáhli. Tak jenom, že to má, dalo by se říct, že ten Tron mám takové podezření, že změnil v systému 32 myslím v systém 32 ETC Drive jakoby umístění, jak jakoby textový soubor, mi to upozorňoval tady Microsoft na to antivirus, tady tom virtuálním počítači. Já jsem to samozřejmě, teďkom tady dal vlastně ESET, ESET nehlásí nic. Nevím, jestli jakoby to nějak vadí, ale vlastně tam to ukazuje jakoby střední nějaké ohrožení, že by změnil ten vlastně ten texták. A jinak, když jsem si nastavil ten Tron, tak my můžeme čistit tady do resource a třeba když chceme vyčistit jenom temp, tak můžeme vlastně projít tady třeba cleaner, to většinou asi bude portable, jo, a takhle to můžeme vlastně jednotlivě projít ten temp. Já se tady chci podívat, jestli to bude, co tam jsou za příkazy, se ještě můžeme takhle otevřít a tady že bude vlastně mazat ty tempy, že to je v app, jo, app data a tady má vlastně umístění a všechno, co udělá. Takže ještě takhle ten Tron program si můžeme vlastně projít. Vlastně drive cleanera, možná v tom patchu, jestli bylo něco, to asi, že to nejistuje 7 zip. Když se podíváme. Okay. Takže takhle si to můžeme jakoby jednotlivě projít a používat vlastně, co všechno obsahuje. Protože to video tam nebylo celé, pak jsem ještě dodělal a ukazoval, kdo by se to vlastně nainstalo, ty programy potom třeba odinstalovalo, třeba malware by test tak udělalo. To vlastně prováděl, já se ještě podívám, jestli manuál to tady jsou, jo, ty programy třeba na odstranění toho víru, které vlastně používá. Takže jenom dalo by se říct, to prostě, když budeme jednotlivě chtít používat, tak to nemusíme celé zapínat, ale můžeme takhle si to projít. Možná je to i bezpečnější, že se vlastně o těch programů třeba více zjistíme, takže takhle to bezpečněji můžeme používat a je tam spoustu. Případně tak si to video můžete najít a odkaz můžu dát i po tohle video, kde si to můžete stáhnout, ten program Tron. Jo, obsahuje tady, má skoro půl giga a kdyby chtíte vyčistit počítač, většinou už pustíte jinak ty antivir, co tam jsou v té složce, tak většina se jí z nich i automaticky aktualizuje, co mi takové zkušenosti, takže nemusíme řešit žádnou nějakou aktualizaci toho Tronu. Takže to je vše k tomuto videu, takže snad se vám řekl jsem něco hodnotného, video sdílejte dál. Tím je víc podpoříte, samozřejmě i komentářama, tě se zvýší ten algoritmus tady na YouTube, a co můžete koupit více ten čas pro mě, nebo mě můžete poslat drobný příspěvek, mám tam bankovní spojení pod účtem, nebo ten Patreon, již úplně nemám to vyzkoušené, ten Patreon, prostě jenom jsem tam neobjevil nějak zaregistrovat ten účet, myslím si všimli to někteří používají, pak mám ještě PayPal, takže vlastně donate stránku, že budu rád, tak vlastně koupíte můj čas, abych vyzdělal pro vás videa, mám těch kanálů víc, mám ještě jeden, vlastně jsem zkoušel víc těch projektů, takže mám jeden náhradní kanál, kdyby se nalo s tímto kanálem co stalo, ten náhradní kanál dávám videa, které vím, že mi třeba může YouTube z nějakého důvodu třeba časem bloknout, tak aby vlastně nevznikla újma tohoto kanálu a na tom YouTube přežil ten kanál. A pak má další se kanál o všechny možný. Takže asi tak k tomu a zase na dalším videu. Ať se daří.